Takže čau, tady je opět Stoupání již po čtvrté a vítáme vás u našeho let's playe Ultimate 3 Survival, vlastně mapky Ultimate 3 Survival, opět se Stevem a Frodem, který je tamhle někde na stromě. A jinak vlastně jsme vám říkali v minulém díle, abyste tam psali nějaký ty návrhy na nový úkoly, takže to provedeme nejspíš až v pátém díle. Protože moc těch názorů jako tam nebylo, takže si počkám, až jich tam bude opravdu víc, ať je z čeho vybírat. Takže to bude až v tom pátém díle. Si připíšem nějaký ty rozumný a můžeme rovnou teda začít hrát. Jinak dneska si chci podívat. Teda chci se... Jo, kde je tady plot, no ať tady. Můžeme si teda rovnou udělat tu farmu na prasata třeba. Chci se teda podívat úplně dolů na ten spodek stromu a prozkoumat úplně ten poslední létající ostrov. A tam je ještě víc tu. Ne, tamhle už je poslední. Hele, máte tam nějakou hlínu? Ne, vůbec. Někdo nám psal, ať si navedeme trávu do baráku. Tak můžeme rovnou z tohohle. Jo, mám. Stak a něco. To je mělo stačit, ne? Jo. Já jdu za vámi. Počkej, oni ty blbci tady budou z toho, počkej. A počkej, už vím, jak to udělám. Tak udělám dveře. Jo, počkej, dobrý. Au. Neseš. Ne, slepice, zůstaň tam. Ty vole, ne, spadnu, ne, blbečku. Tady, já jdu tam navíc trávu k nám do baráku. Možná jsme mohli udělat farmu dneska, co? No, jak obilnou, tak v melonu, protože hlíny máme dost, tak... A nějak bychom ještě upravili ten baráček, přidáme střechu, mě napadlo, že bychom tam udělali takový sloupy, že by to jako nemělo zdí, ale mělo by takovou střechu a sloupy, což by vypadalo fakt hustě. Tak já udělám tu na velmi. Kam jdeš? Ale myslíte, že tady někde bude dát vytěžit redstone? My jsme si udělali pistole. Tak můžem tam? Tak to netuším. Tam ještě právě neviděl. Redstone nikde. A jo, vlastně my nesmíme brát položení, co? Tak to najde. Bude doba, než nám tam doleze. Hele jo, neštvi mě. Ne, já nemyslel, já jsem se tu trávu. No možná ta tráva nás vyběhne za chvilku. Tohle rychlostí. A už tam budeme. Hele, sakra. Já už hrozný meč. Auj. Endermana radši nechám. Koukat, nekoukat. Uní. Taky nám tam psal něco o nějaký enderperly. Pozbírat a tak. Tak to bylo vofous, ty vole. Ještě, že mám brankářské reflexy, ty vole. Ty jo. Fakt. Já se nedělám prdel. Nevíme. No tak jo, tak si ze mě dějte prdel. Jo, tady jde. Počkat, co dělám za píčovinu. Tady už to můžu vlastně. Ty, Stevie. No, já vemu kýbl. Jdu pro vodu. Ty vole. Ty vole, proč? Dobrý. Tak, schválně, jak dlouho to bude trvat. Tak, tady naše univerzální obydlí. My nemáme kýbl? Ne, ale máme dost železa, ne? Máme kýbl? Aha. Tady. To naším. Hej, kde my máme všechno železo? To my nemáme skoro žádný železo. Jsem těžil. Počkej, nahážu nějaký věci do bedny, dochází bedna. Kostlivec. Kill him! Tak já udělám další pec. Zlato. Ty diamanty, ty. Tady je železo, dobré. Stejně tady máme kýbl. Jo, to nám taky někdo psal udělat si diamantový krumpáče 2.
A z nějaký zlatý meče taky. To když tak až Aha. později. Přemýšlím, kdybychom udělali tu farmu, ale... Počkej, hej, udělám stopu. Tak počkej, tady máš línu. Pak. Tady seš, pojď sem. Lína, tohle. Tohle. A melouny si vem ještě. Jo. A... Já schovám tady to maso. Oho, 13 masa, super. Meč si vemu, zahodím. Páč. A sekírku. A já jsem se asi ztratil. A já jsem tady to brnko, jsem sexy. I'm sexy and I know it. Aha, tak sem nejdu. A máš pak malou třídy. Stevie. A stringy 2. A přemýšlím, že bych šel na lov nějakých bobek. Bobek. Ty jsi bobek, man. Jo, počkat. Mohli bychom to udělat rovnou další úkol, tam železný jabko. Železný. No. To je nový item v 21. Sakra zlatý. Konečně už vyšla to. To ano, už na dvě. Jo, dneska vyšla dvojka. Dneska je 1.3. Mám jednou golden apple, takže máme splněný další tu challenge a nám dochází dřevo. Dělám další čestku, protože dochází, tady mám zlaté. To bylo kolik, že máme těch diamantů? Čeho, diamantů 9. A víš, co jsem našel? Diamant? Aha. Dobře, já jsem ty penny. Víš, kde je? Vím, jo, tam v tom jezírku byl jeden. Na dně jezírka. A já jdu nahoru. Tak tam skoč pro něj a... Já nemám krumpač u sebe a ironovi. Tak počkej, tak já jdu pro něj. Já tam jsem hned. Kde je to jezírko? Teď bude další úkol. Jumping! Wow! Pokud s ním nespadneš, to bude další úkol. Já se Ne! Ty vole! On mi spadnul. Co? Ona tam je díra do vojdu, on mi spadnul, ta svině. Já jsem ti chtěl říct, ať se nejdřív podíváš, jestli pod ním je něco. To jsi mi řekl brzo. Ale pak jsem si říkal, že jsi inteligentní, že ti to přece nemusím říct. A jsem teď... A navíc, že kdyby ti padal, že máš ty brankářský reflexy, víš jak? No tak asi on ti padá rychlejš vodou, než ty pluješ vodou, ne? Tak co? Už jsem s tím nic nemohl udělat. Ty si mluváš i o zápase. Ne. Protože já o Ono zápase... pršelo, ten míč padal rychle. Ne, já už golman dávno nejsem. Ale golmanský reflexy má. Já už jsem v obránce. Ty máš ten kýbl s vodou. Prostě vím. Ale jas. Nekonečně pro tady. Když už jsem tady na těch stromech. Vypadni, nech mi to Ale- nebet. Já se jdu... Jo počkej, ono tu je 5 ostrovků, ne 4 ty vole. Fakt že jo? Jsem ti to říkal stopo. No tak proč mi to neřekl? Ne! No prdele. Stopo, co jsme u sebe? Sakra. Počkej, jsem se narodil někde jinde. Ne, dobrý. Co jsi měl u No, sebe? kompletně železný set a nějaký píčoviny. No, stává se. To je život. Musíme to ustoupit, pochopit. No, tam je na stromě nějaký Ne, kozlivec. Spadneš. On spadnul. Ach jo, ty vole. Au. Jau, nech mě. No. Tyjo, Kam až se rozední a půjdem dolů, ne? buď po mně střílí slepice, nebo tam je někde schovaný kostlivec, ty vole. Divný. Ach jo. Já jsem se chtěl podívat na ten 4. ostrov, tak ono jich je fakt 5. A počkej, já se tam podívám. Tam půjdem všichni, ne? Wow. Houba, to se hodí.
se tam dostal? Tam jsou zombíci, to se mi líbí. Taká cedula. Nejdem se vyspat. Jo, dobrý nápad, tak... to přečtu potom na tohle. Tak, už ležím. Počkejte na mě, já už tam budu. Hej, cože? TV. No, tak co? Tak to stačí jenom 2, jo? Já jsem taky ještě neležel. Ach jo. Promiň. Tak zas dej noc a počkej na nás. Ne? Co udělal? Dal den. Nedal, dítě. Dál. Dál, jo. Nedal. A tak jak to, že byl? Ty játro, ničíš tady ekosystém. Přírodu. Pojďte si lehnout. Absolutně si teď zničil biologický hodiny všech zvířat a mobů, ty. TV. Ty vole. Ty jsi tam lehnul. No já jo, ale stoupa ne. Bože. Jsi játro, hej. Už tam budu. Tak kde seš stoupino? Ty ho stoupí, no ty vole, tak mi neříkej. Ty mi taky říkáš Frodič. No a co? Ty nic neříkáš, že ti nemám říkat Frodič. Ale ani neříkám, ať mi tak říkáš. Tak vidíš. Já jsem ti taky neřekl, abys mi říkal, jak jsi mi to řekl, už ani nevím. Stoupí, no. No, a co tady jako? Už jsem tady, no a co jako? A teď jsme se všichni měli lehnout a vyspat. Jo, tak jo, tak já se lehnu. You can only sleep at night. Ty vado. Já se jdem na tam ten druhý ostrov. Nebo hele, jak je den? Tak jdem dolů, Jdem dokud dolů. je ráno. Ztratil jsem stack torčí do prdele. Počkej, já dělám tu farmu. Máme Máš kabel. nějaký dřevo, Stevie? Načiš, ne? Potřebujeme cobl. Jak to, že nemáme žádný cobla? Já mám u sebe. Jo, dávaj. Bych si udělal Tam. seketu. Takže, Tak, nástoupil. Jo, dělej. Stevie, co jsi mi udělal? Ne. Jo, dobrý, pokud si asi tady. vemeš ty... Ne, brko. já jsem ztratil ten. Ty vole. Co? Brnění. Ach jo. Tak jsem aspoň tohle. Jdem dolů. Ježíš, počkej, já to jdu. Už nedávej mi to znášně, já už jsem umřel asi 10krát. A dík. Jdem na ně. Tady nejsou torčky. Jo, jdete beze mě, to víš, jo. No samozřejmě, jaký ne. A dobrý. Než úplně jdem. To nechceš si dát tu regeneraci. No co? Zapka. Čum je? Ale tak jděte, já tady jdu do farmy. Čum je, když mám plný ten HP bar asi ne. Tak. Můžeš sníst zapa. Já ho nesu sebou. Tam je náš první terč. A máš torče teda? Jo, 35 jich mám. Na, dej mi půlku, já ti osvětlám oba. A nás nic tohle. Ty vole, už jsem myslel, že jsem je hodil dolů. A. Tam, tady máš, Ježiš. tady. Chci tam to jabko. Kde? Kde jsou? Tady. Už jsem ti ho 2krát hodil. Jsi šumnou. No, dobrý. Tak jdem. Kostlivec, nebyl. Osvětlujem. Těžíme. Já tady farmařím. To je. Farmář TV. Au. Kuk na mě. Farmář hledá psa. Bušící. To tady torčujte, když už seš tady. Zabil jsem creepera. Což Mám týpek. 2 gunpowdery. Tamhle, zombík, Suneo. Dal se sám. Hele, Dia! Au. Dia! Poslední dia, co potřebujeme. Jdu nahoru. Super. Možná by se neměl těšit teď. No, já jdu skákat nahoru ke Stevemu hodit za do čestky. Zastan stína. A já stihne. Ty vole, hej. Tak tady to je dost riskantní. Já jsem úplně na blbý části stromu, sakra. Když už já to udělám jednoduše.
tady nebudu s tím srát. Hop. Dáme novou cestičku. Au. Ježiš, bedrock, sakra. Creeper. A já kašlu na to, bože. Stejně nebudu kopat s nějakým stromem. Hele, další dia. Au. Počkej, Karol skáká nahoru. Mám srdíčko jenom. Uložit tam ty dia, pak se vydám za tebou rychle dolů. Jsi někde dole? Bro. No, tak to tam, tak se dostanu úplně dolů, ať máme aspoň ten spodek. A já mám jen 2 srdíčka, nemám torče. No, tak já za toho hned dojdu. Hele, pak se máme hodně těch žebříků, uděláme ten žebřík od spoda až úplně nahoru, jak tam je taky součást toho. Dobře. Snažím dostat pro své věci. Tada pa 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 pa. Hop hop hop. Ne, tudy má ne. Tak. Ale to cože? Ne, dobré. Co? Je, dobré. Máme tady malou farmu a obilnou farmu, ještě obilnou farmu, kámo. Vydrž ty, Karluš. Už ty než to postavíš, ty, tak bych se opupínkoval. Jo, diamanty máme splněný, jupi. Prda. Torčky. Nevadí, žebřík. Dolů. Sakra, nemám jídlo. Až tady jdu dolů. A už tam seš někde v rodiči. Nejsem úplně dole, hledám své věci. Aha, kde se ztratil? Jsem poprvé umřel. Ne! Ups, spadl jsem, sakra. A už nevím kde. Já použiju bonmil. A už nevím kam jsem spadnul. Má jaký kosti? Máme 2. Hej lidi, průser, já jsem někam spadnul, nevím kam. Asi si měl brnění, co? No. Ty vlastně. Mám všechno jedné svůj meč. Odkud jsem padal? Tak já už vím jak to zjistím. Bum. Ale tam je další dia. Bože ty, já se tam snad ani k tobě nedostanu, Frodo, ne, ty vole. Dneska mám doma nějaký teoretický den, furt ten padám dolů. To bude nejnáročnější asi tak. Počkej, já jsem to skákal. Jo. Jo, trefa. Tak, už vím, kde mám ty věci. Ty vole. Ne. Už já jsem chodil kolem nich celou dobu. To je smůla. A také to je dobrý, tak jestli se skáču dolů, protože vlastně ten spawn mám u toho hned. OK, už jdu za tebou. Padaj! Au. Koukám, že jste tam rapidně osvětlil a tam je dost. Dal jsem tam 2 torče. No, když říkám rapidně. Au! Ty vole. Ne. Sakra. Nech mě. Ne, ty kriple jedna kosťovatá. Co je to s tebou? Ty vole. To není tohle fakt není možný, tohle je prostě file za filem, to fakt není možný, to není normální.
Houston, máme tady ten kostlivec, ten za všechno může, umři, spadni dolů. Hejzle. Být na 1-2 je to mnohem jednodušší. A můžeš spát po těch liánách. A no, vlastně ani moc stejně ne. Jsi někde dole? Snažím se tam dostat. Ty od těch mobek, to tady je fakt hardcore. Už tě vidím. Au. Ještě jsem si díry. Řekni, Pomoc, co mám pomoc. dělat. Ty vole. Zachráním tě. No, to by bylo docela dobrý. Bych ti byl docela i vděčný. Aha, ale já jsem musím dohýlovat. Čum na to? To není možný. Ty vole. Hustý, hustý. Jo, já to pořešil. Ne. Do prdele. Tak nic, přišli jsme o veškerý brnění. Sorry, kluci. A já našel další tu chatrč. Jo, Aha, jsem tady šel jo, a najednou jsem do ní vlez. super. A já už jsem asi po Takže- 142. zemřel a po druhý jsem přišel o veškeré věci, co jsem měl. A já to teď pořešil, protože mám luk. Jo, tam byl. Diamant. Tam si to vyrobil. Jo, ne, tohle není, ty vole, že jsme to dneska natáčeli, tohle prostě není normální. Čau Stevie. Žal. Tohle fakt se může stát jenom mě, nebo já nevím, to prostě za 10 minut 142,5 krát umřít. To je fakt rekord normálně, to jsem myslel, že... Kladeš se mnou ten na ten strov. Jo, vydrž, máš nějaký No, věci u hezky, sebe, Au, tak už nemám ani luk. tak vydrž, tak já jdu. Only the skill. Jo, tak myslím, že tady to jsou zatím takhle, ježiš, jak to mám říct, nejúmrtnější díl. Dobře, já. Si myslím. Počkej. A osvětli jsi to tam Only trošku the to bylo. scale, Ježiši. ty jsi ocas, viď. Only the já scale nejseš can make skill. you- Hodím hodně No, věcí pojď. na sebe. Banzai! Ah! Dobrý, hej. Jo. Crippler. Au, jo, spadni, hajzle. Just ne, máme problém. Okej, zase. Potřeba bys mi přišel na pomoc, protože já jsem v tom vodopádu pod tím ostrovem a doráží tady na mě lukostřelet, ten kostlivec. Už tam jdu. Musím nějaký bloky. Už toče. Nemám nic. Ale dělej. To ne. Já jsem měl udělat, čekám, dám torče. Tak, styky. Jo, tady máš. Jo, teď to vypadá nadějně. Au, tak ne. Hele, dokonce tam nějaký kostlivec zabil creepera, valil se tam CDčko. Jo. Ty vole. Ale už se mi to docela podařilo. Teď tam musím rychle, než se znova naspím. Jo, jo, jo. Jo, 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 jo. Ne. Bože, tohle je fakt úplně nejhorší díl zatím. Protože já se tady už asi 6 minut plahočím v tom vodopádu. Mezitím jsem 142,5 krát fakt umřel, protože to není možný už. Jo, jsem na tom ostrově. Ty. No, stopa. To je hezky. Jsem dobrý. No, teď tu dorazíš, to jsi fakt nemohl přijít od chvilku dřív.
cesta dolů. Auj, kde je cesta dolů? Není žádná. Žádná, sakra. Třeba bude někde schovaná. Kopej strom. No, kopu dolů, jestli tam nenarazím třeba na ten. Už asi ne. No, ale ten na tady to ostrůvko asi nic není. Jinak Frodo, co bylo v tom baráčku pro tom? Nějaký věci, luk tam byl. Nějaký možná maso a tak. Tak, máme aspoň další ostrůvek. Co kdyby jsme se vyšplhali na ten poslední? Ať to máme aspoň za dnešek hotový ty ostrůvky. Já dobývám spodek. Tak jo. Já už jsem za chvilku dostal. Počkej, tak já jdu nahoru. Si, vole. Ach jo, to není možné. No, začni pršet. Ale poprvé co prší, ne? To trošku sníží FPS, což je špatný. No, dá se to přežít. Na těch minimálně 30 euro, což je úplně krása. Já jdu na 15, tak se nestěžuji. Wow, božka. Ještě by to tady mohl zapálit blesk třeba, to by bylo fakt epický. Kdyby nám tady schořil polovina stromu. Ne, kostlivec, nech mě. Dobrý, Dneska. To je fakt strašné. A jsem doma. Konečně v bezpečí. Už tady mám sazeničky. Už nám roste naše. Přičasené. Na to, jak je schodí dolů. Já taky. Ale oni taky. Já taky, normálně půjdeš na kraj. Na okraj oni padali dolů, ale byli tam i kostlivci a ty mě schazovali. Tak by to chtělo udělat, že jeden by se šplhal kmenem dolů, by se prokopal kmenem dolů, ten jeden by je tam nalákal. A ten druhý by je tam všechny poskazoval. Víš co? Prostě by byli v hajzlu, by prostě neměli žádnou šanci jako skoro to. Umřu. Co jako? To netref. To na větev. Ježiš, Stevie. Nejdem se vyspat. Ale Stevie vyspat. Vyspat. Spím. Už běžím. Nespím, mě to nejde spát, už spím. Tak šup, dělejte, kde jsi Stevie, Frodo. Kvalitka. Kde je Stevie? Já jsem nespal, ale ono se dává samo. To je blbost trošku, ne? Hej, ale fakt, tak já se k němu odpojím a zkusí to. No, tak dobře, já ti věřím. Se dá den sám. Hele, melouny. Jo, vlastně jinak tady už máme tu melounovou farmu, i tu. Hoho. Made by Steve. Ještě udělám tu. Tak, kolik máme? 28 minut. Hele, jdem na ten poslední ostrov. Počkej, já stojí webu. Sekíku ještě. Mírám častěji než ty. Jo, už mě překonal, myslím. Myslím, že už mě trumfnul. Počkej, já to udělám trošku jinak. Já zvolím trošku jinou taktiku, Frodo, než ty. Já se prokopu totiž kmenem až dolů. Ty říkáš, že chceš jít na ten lítací ostrov. Tak teď už je to jedno, jak jdu dolů. Tak tam dojdu já. Ne, tak tam dojdem oba, počkej. Máš matroš nějaký stavěcí? Já jsem všim vyvolený. Tak já to vytěžím, tady vytěžím trošku dřeva. Ach jo. Zase umře. Naštve. To by mohlo stačit. Tak já jdu. Stevie, kde seš? Tady ta chata. Už tam dám cestu. Jo, hej. Tak
šuplaky. Hele, tamhle Stone Brick, tam něco bude. Tam se mi to bude líbit. Ten strom vypadá docela hustě, jak je osvětlený a tak je tam ty plaňky v něm, ne? To jestli spadnu, tak už fakt nevím. Jo. Už nemáš. Přesně 30,5 minuty máme. Zhruba. Jo, jsou tady kosti, knížky, polívky a iron Kde? sekera. V tom baráčku. Baráčku. Dobře. Dobrý, Stevie, to už... Co máme v Česce? Tady není žádná. Ne, jak to, že tady není? Sakra. Tak je to dolů. Ale tady to je. Tady ta uní. Ježuš. Au, Jste, find the button. tlačítko. Kde? Tady. Lektvar rychlosti. Druhý. Krása. Počkej, tam je ten, ne? Houba. Už jsem v dispenzeru. Jo, co tam je? Tak dolů se nedostanu. Všechno. Jím si, Tak jdem nahoru. což to použij. Což milej. Pošík. Takže máme splněný další challenge, což je dostat se na všechny letající ostrovy. Dostaneme se tamhle k tomu diamantu, když už jsme tady. Že jsi dělal cestu 20 let. Kousek. Asi spadnu, tak asi umřu. Creeper. Šup. Jo, budu tam. Tak už to asi ukončíme, ne? Jo, vydrž, jen tady do Počkej, rubu já ten tady poslední vykutá ten diamant. diamant jeden a pak to ukončíme. Víc stopl. Jo. Ty. To úplně neříká. Ale rodič musí... Jo. Ty vole, už jsem ale spadnu. No nic. Takže Tak máme já se s diamant. váma loučím sám. My se také loučíme. Takže... Jo, čau. Loučíme tak. No, čau, Frodič. Tak, čus. Čau. Jináč, Čau. teda... Pište samozřejmě opět u tady toho dílu, co si myslíte, že bychom mohli mít za nový úkoly. Hele, Česka! Hoho. Naše Česko, co tam je? Je nějaký jídlo a kobweby. Takže z tohohle dílu je to všechno, jinak se omlouvám za naše padací faily trošku. Stopovo. Ne, Frodo tam měl taky velký zastoupení. Trošku jsme to tady poumírali, ale aspoň jsme si to doufám vybrali na další díly dopředu, že už umírat nebude. Ale tak, stává se. Spíš než štve, že jsem umřel dvakrát s tou zbrojí, takže nemáme žádnou zbroj. No, stopo, co se dělat? No, tak my se s váma loučíme, už jenom já a Stevie. A u dalšího dílu, čau. Čau.